Mezi královny květin patří bezesporu růže. Ovšem je celá řada pěstitelů, kteří řeknou, tak to vůbec není. Královnou květin je jiřina, protože jiřina vytváří různobarevné nádherné květy. Vždyť i Božena Němcová jiřiny uctívala a kytici bez jiřiny si neuměla vůbec představit. My ovšem v tuto dobu necháme jiřiny dál nádherně kvést a soustředíme se na ty odkvetlé části, které je vždy dobře odstranit, protože to by rostlinu dál vysilovalo. Ale pozor, odstraňujeme pouze a jen odkvetlá květenství. Nebudeme rostlinu žádným způsobem zakracovat nebo dokonce snižovat. To počkáme, až přejdou prvním mrazíkem.